Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Naším dnešním tématem jsou psychologické triky, jakým způsobem zařídit, aby vás lidi měli více rádi. Samozřejmě v tomhle směru záleží na tom, jaký vy máte v tomhle směru cíl, protože já jsem zastáncem toho, že zkrátka a jednoduše není zapotřebí se zalíbit každému. Je mnohem lepší mít, dámy a pánové, jednoho, dva kamarády, kteří budou pro vás ti významní, kteří budou ti, kteří vás budou doprovázet tím životem a budou vás podporovat ve všem, co děláte. Nicméně je na vás, z jakého důvodu nebo jaká motivace vás žene k tomu, že chcete být u lidí více oblíbený. Nicméně v dnešním videu se s vámi podělím o to, co psychologové říkají, že u lidí nebo na lidi funguje tím způsobem, že vás začínají mít více rádi. Každopádně nyní se pohodlně usaďte. Vemte si něco dobrého k jídlu a k pití. Budu rád, když toto video podpoříte lajkem, kliknete na odběr, kliknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video a dolů do komentářů napište, jestli slavíte svoje narozeniny nebo ne. Každopádně my už se nebudeme zdržovat, užijte si dnešní video, jdeme na to. Jako první bod zde mám oslovujte člověka přímo jeho jménem. Tohle je banální bod, který se mi ale neuvědomujeme, že vůbec v dnešní době nepoužíváme. Buď člověka oslovujeme hele, nebo prosím tě, nebo složíme tu větu takovým způsobem, aby vůbec jsme nemuseli daného člověka oslovovat. Pokud budeme člověka oslovovat přímo jeho jménem, tak tím samým ho upozorňujeme, že budeme mluvit přímo na ní. Zároveň mu ukazujeme, že si jeho jméno pamatujeme. Zároveň tohle je pro člověka v danou chvíli ukázka toho respektu vůči němu. Můžete si všimnout sami na sobě, že jakmile vás někdo osloví jménem, nebo jakmile vám něco někdo vypráví, něco vám vysvětluje, nebo se vás chce na něco zeptat a u toho použije vaše jméno, tak najednou k tomu člověku vy sám máte mnohem větší přízeň. Jako druhý bod zde mám, dělejte člověku kompliment, ale tak, aby to bylo veřejně. Tak, abyste ukázali danému člověkovi, že ten kompliment myslíte opravdu upřímně a zároveň, že skutečně věříte tomu komplimentu, který danému člověkovi děláte. Zároveň vy tímhle s tím samým člověkovi zvednete sebevědomí a to, že vy zvedáte tomu druhému sebevědomí, je zároveň to, proč vy jste pro danou osobu mnohem více atraktivní. Protože ona se s vámi cítí uvolněně, sebejistě a ví, že může na tomhle světě dokázat cokoliv. Takže paradoxně to, že vy budete zvyšovat někomu sebevědomí, to, že vy se budete věnovat někomu v tomto danou chvíli, je to, co dokáže vlastně v očích druhých vás udělat mnohem více oblíbenými. Obyčejný kompliment, který použijete jen tak, samozřejmě bude fungovat taky. Nicméně, jakmile je to veřejný kompliment, jakmile je to kompliment, který uděláte před všemi, tak ten člověk na vás bude koukat a bude si říkat, páni, pro toho člověka určitě, nebo musím být nějakým způsobem zajímavý, a proto on udělá tenhle ten kompliment tak, aby to slyšeli všichni. Právě proto tenhle ten bod bude skvěle fungovat tak, aby vás lidi měli mnohem více rádi. Jako třetí bod zde mám, získejte si důvěru daného člověka svou vřelostí a zároveň jako čtvrtý bod zde mám, buďte dobře naladění. Jakmile budete dobře naladění, jakmile budete daného člověka přivítávat s úsměvem, jakmile danému člověku vy budete ukazovat, podívej se, jakmile přijdeš ke mně, není problém si popovídat o čemkoliv, já tě rád vyslechnu, rád se s tebou popovídám na různá témata, který prostě chceš se mnou probrat a tak podobně. Tenhle ten okamžik to bude daného člověka k vám více táhnout. A čím více to bude táhnout jednoho člověka k vám, tak tím více to bude táhnout i druhou osobu a tak dále a tak dále. Tím samým vy dosáhnete právě toho, že lidi se budou říkat, páni, ten člověk je tak úžasně naladěný, že mě by samotného zajímalo, jak to dělá. A jak vlastně získat tenhle ten pocit toho, že on kouká na ten život s pozitivním naladěním a tak podobně. Proto je extrémně důležité chápat, dámy a pánové, že jakmile chcete být u druhých oblíbený více, tak tenhle ten okamžik vy musíte ještě víc zapracovat sám na sobě, na svém pohledu na život a tak dále a tak dále. U dalšího bodu určitě jste často slyšeli, že čím více se smějete vtipům dané osoby a tak podobně, tím více jí to k vám potáhne, tím více ona bude mít k vám
jisté sympatie. Nicméně tohle posunte ještě na vyšší úroveň a použijte pátý bod, a to je, že jakmile se daná osoba vám jakmile řekne nějaký vtip a vy se danému vtipu začnete smát, tak držte s danou osobou oční kontakt. To funguje na podobném principu, jako jsme měli ten první bod, kdy vy vlastně používáte to jméno tím, abyste danou osobu upozornili na to, že skutečně se právě teď jste vlastně v té konverzaci pouze a pouze s danou osobou. To stejný platí i co se týče úsměvu a vlastně toho, když se smějete jeho vtipu. Jakmile vy se budete smát a budete s ním držet oční kontakt, tak tím více vy se předáváte vzájemnou energii, tím více vlastně nadchází a přichází a je v ten daný okamžik to propojení mezi vámi. Proto pamatujte si, že tohle je sice banální věc, je to malá drobnost, kterou vy předáte vlastně do své hry, co se týče toho, jak být více oblíbený. Nicméně zvýší to vaši úroveň komunikace s tou druhou osobou, ne o jednu úroveň, ale třeba o 10 úrovní výš. Jako šestý bod zde mám, buďte dobří posluchači a ptejte se na detaily. Jakmile vám někdo něco vypráví a vy jste pouze pasivní posluchač, to znamená jenom přikivujete nebo čas od času se usmějete, nikdy to nebude mít takovou váhu, nikdy to nebude pro danou osobu tak dobrý prožitek z konverzace s vámi, dokud vy se nebudete ptát na detaily. To jsem se do toho strašně zamotal. Ptejte se na detaily příběhu, který vám daná osoba vypráví, protože v tenhle ten okamžik daná osoba začne mít pocit, že ji skutečně posloucháte a že vás tento příběh a to, co ona vypráví, neskutečným způsobem zajímá. A tím samým ona bude mít k vám větší sympatie. Proto i kdybyste všechno poslouchali, kdybyste všechno chápali, jen tak se zeptejte danou osobu na nějaký detail, který vám právě teď řekla. Jenom tak nenápadně a prosím tě, takže ty si říkáš, že to je tak a tak. A můžete si všimnout, že tenhle ten okamžik se najednou daný člověk, daná osoba, která vám vypráví příběh, ještě více nadchne do toho, aby vám začala vyprávět příběh. Jako sedmý bod zde mám, ukažte dané osobě, že nejste bezchybní a že ty chyby děláte a že si to uvědomujete. My se snažíme často na toho druhého působit dokonale a myslíme si, že jakmile budeme dokonalí, tak v ten okamžik nás všichni začnou milovat. Opak je ale pravdou. Čím více my ukazujeme nedokonalosti, tím více jsme přirození, tím více vlastně druhou osobu, která taky ví, že není bezchybná, to k nám táhne. Proto neboj se ukázat nebo říct danému člověku, jo, tohle jsem taky udělal chybu, nebo hele, tohle už jsem řešil taky dávno, protože taky jsem na začátku dělal tyhle ty chyby a tak podobně. Tím samým budete mít větší sympatie, tím samým zároveň ukážete dané osobě, že jí věříte a nebojte se jí ukázat taky i to, že nejste dokonalí a ona sama se potom míň bojí toho vlastně udělat nějakou chybu a je více uvolněná. Jako osmý bod zde mám, sdílejte s danou osobou jeho zájmy a ukažte, že by vás zajímal jeho svět, vlastně co se týče jeho hobby. Nejde o to, abyste z ničeho nic začali milovat všechno to, co dělá on nebo něco podobného, ale pouze projevit ten zájem, ukázat danému člověkovi, hele, a tyhle ty vlastně věci, jak už dlouho to děláš a tak podobně. A mě by zajímalo, jestli bys mi neukázal třeba, jakým způsobem to funguje a tak podobně. Zkrátka na takový ty detaily ukažte ten zájem o ten svět toho druhého. A v ten okamžik vlastně vy poskytnete tomu druhému tu možnost vám více ukázat sám sebe a on se řekne, jakmile vlastně tohohle člověka zajímá můj svět, tak tím pádem vlastně je to člověk, kterýmu můžu sám věřit, více uvolňuje. Jako devátý bod zde mám, nezapomeň zapracovat na svém smyslu pro humor. U tohohle bodu se nebudu zdržovat, nebudu ho moc vysvětlovat. Odkaz na toto video, protože už jsem natočil video na téma, jakým způsobem vlastně získat smysl pro humor, nebo spíše probudit sobě smysl pro humor. Odkaz na ně najdete buď dole ve videu v popisku, nebo vám tady vyjede odkaz, nebo ho najdete na mém kanále. Jako desátý a poslední bod zde mám, nebojte se toho, že se stydíte. Jakmile se stydíte seznamovat s někým novým, jakmile se stydíte s někým vůbec navazovat ten kontakt, jakmile ho neznáte, není na tom nic špatného. Naopak využijte toho, protože jakmile vy se stydíte, tak jistým způsobem působíte trošku více bezbraně. A v tenhle ten okamžik více dominantní lidi, se kterými vy se možná chcete právě teď seznámit, najednou se zapojují více do hry a snaží se vás více ochraňovat. Samozřejmě záleží na daném typu člověka, můžou to být tupci, kteří z ničeho nic prostě vás spíše začnou zkazovat. V tenhle ten okamžik, věřte mi, s tím typem lidí se nechcete seznamovat, seberte se a raději odejděte. Nicméně, jakmile vy ukážete, že se stydíte, tak často dominantní, normální lidi v uvozovkách vás budou se snažit více podpořit a více vtáhnout vlastně do celé konverzace.
Dámy a pánové, dnešní video nebylo úplně tak, já bych řekl, na až tak nějaký veselý notě nebo cokoliv, bylo spíše informační, až mi z toho ujel hlas. Bylo spíše informační, pevně věřím, že jste se až tolik nenudili a že vám některé bude aspoň trošku pomůžou k tomu, abyste se seznamovali nejenom co se týče hledání partnera nebo cokoliv podobného, ale obecně v seznamování s lidmi vám dnešní body pevně věřím, že pomůžou. Tak, složitě řečená věta na závěr. Užívejte se krásného pozitivního dne, děkuji, že jste se dodívali až na konec, nebo do konce. Já jsem Mikecany. Těším se vás zase příště, zatím ahoj.